Tak, přátelé, dnešní rozhovor bude s inženýrem Zdenkem Dohnalem. Je to trenér, je to učitel, je to hlavně skvělá osobnost a tenhle rozhovor je pro mě jako splněným snem, protože si myslím, že každý by toho Zdenala měl potkat a zažít naživo, protože vám to určitě zlepší život. A pokud to vydržíte až do konce, tak si myslím, že se dozvíte spoustu zajímavých věcí, pokud budete dobře poslouchat. Tak, já jsem se na začátku právě chtěl bavit o té motivaci, protože by se lidi jako měli hýbat, protože měli mít jako silový trénink, protože pokud nechci vypadat jako Arnold, nebo pokud jsem holka, nebo pokud jsem jako starší člověk, tak vlastně jaký já mám důvod chtít mít sílu a svaly, souvisí svaly a síla. Tyjo, to na mě to vypadalo docela hodně ze startu. No takhle, co se motivace týče, tak já si myslím, že každý by měl mít vlastní. Uh-huh. Jo, to znamená, že bolí mě záda, bolí mě kolena, mám děti, oni mi utečou, já je nedoběhnu. Jo, a tady si další mrzutosti, tak s tím vlastně začít něco řešit. Jo, což je v podstatě většina mých studentů, nebudeme jim říkat pacienti, tak většina mých studentů je právě že o tom, že jsou vlastně po 30 a tak a najednou si uvědomují, že ten pohyb začíná scházet, buď že se aktivně věnovali dřív, jo, anebo teďka tohle, anebo že vůbec se vlastně nevěnovali pohybu a začínají to nějakým způsobem objevovat. Jo. Ať už jim to zprotivil tělocvikář, někde na základní škole, který se choval jasně, jako třeba ten náš. Ano, to bychom se mohli bavit hodiny, ano, přesně tak. Tak to, no a nebo prostě jako nevedli jak tomu rodiče a nějakým způsobem s nima rozumně začít, ať to na ně moc nevybavne, z toho nejsou moc vyděšení a ať si to v podstatě oblíbí. Tohle já tam beru takový jako součást jako mýho jakýhosi poslání, jo, a ti lidi se prostě začnou hýbat. Uh-huh. Jedna z věcí, která se mi ty gíry je strašně líbí, tak je, tam člověk přijde a tam jsou lidi v podstatě všech různých věků, všech různých i tvarů a teď se mi chce říct všeho pohlaví, ale je to, myslím, limitovaný tam jako dost binárně zatím, ale nebo... Nemáme žádné novinky. Jo. A což mě přijde a chtěl bych tohle celý jako ukázat, že to je vlastně dost opak těch trendů, které dneska jsou. To znamená takový ty ladies gyms, nebo naopak posilovny vyloženě, kde chodí spíš jako chlapy, budovat ty svaly a tak dále. A tohle je jako vypadá jinak. Tady máme ten obrázek, když se na to podíváme. A když se na to podíval výrobce posiloven, tak bych řekl, že tady vlastně chybí všechny ty stroje. Že je to mrzuté vlastně pro něho. Jsou posilovací stroje, umíš si představit, že jsou k něčemu? Jsou určitě v momentě, když potřebuješ rehabilitovat něco. Jo, to znamená, mám nějaký přístroj, kde se ohýbá ruka. Jo, mám nějaký úraz bicepsu, omezím si ho na nějaký rozsah, mám ho zacvičit. Jo. Pro mě stroje jsou nástrojem jako rehabilitačním, kde toho člověka vlastně do něho vsadíš, on tě nikam moc nemůže utéct, no a tím pádem v podstatě by tam měl dělat to, co ty po něm chceš. Jo, nemůžeme se bavit o nějakým komplexním rozvoji pohybu, o nějaký prostě polohocitu a tak dále, prostě ho tam zarazíš a on ti tam třeba takhle přitahuje ruce k sobě, nebo ohýbá lokty, nebo propíná lokty, nebo něco takového a v rámci té rehabilitace po úraze například, tak jsou v pořádku. Akorát oni, jak spousta dalších věcí, se prostě aplikují na zdravé lidi. Což si nemyslím, že je dobře. A proč to napadá ti jako, já když jsem byl vlastně na prvním semináři s tebou, tak pokud si dobře pamatuju, tak si vykládal vlastně tu historii toho silového tréninku a potom si říkal něco jako, že v 80. letech se jako mor začal šířit v podstatě taková ta, jakoby řekněme, přístup k tomu silovému tréninku, který je jako maximálně efektivní, to znamená izoluju ty svaly nějakým způsobem a oni jako samozřejmě jako... Upřesním, 40. já vykládám, nevím, jestli to pravda, ale vykládám to. A ne silový, to je objemový trénink. Objemový trénink, kde oni v podstatě snaží se vypadat, že mají sílu,
a mnohokrát to je jenom taková střední pravda. Většinou ten člověk, jako který je nafouknutý, tak má tu sílu mnohem menší, než vypadá, a člověk od nás má většinou sílu mnohem větší, než vypadá. Jo, to je... Tak, a teďka, když teda máme tu sílu, že jo, my jsme teďka stvořili svět, kde tu sílu vlastně jako moc asi ani nepotřebujeme, že jo, průměrný Američan nachodí půl kilometru, půl míle za den, všechny věci jsou vlastně dostupné, proč mít vůbec jako rozsahy, proč být v dřepu, proč udělat hluboký dřep, když vlastně máme židle, je ten cíl jakoby síla v rozsazích a proč? Ty vždycky dáváš takovou otázku. Je v tom dalších 5 podotázek, takže vždycky musíme tě zarazit u té první a já se tak budu snažit, protože tady takhle já nemám šanci to pobrat celé to spektrum. Takže proč cvičit v rozsazích velkých? Proč je posilovat? Já z toho těla pak dostanu víc. Jo, to znamená, že když pak mám vylez po žebříku, tak vůbec vednu ruce nad hlavu, přitáhnu se tam, jo. Potřebuju tamhle vylez na strom, ořezat nějaký větvičky, dostanu se tam, je menší šance, že spadnu. Když se dostanu do situace, když nějaká moje končetina se dostane vlivem nějakého většího zařízení, třeba nějaký šleper na lyžích, mě trhne ruku a tak dále, tak je větší šance, že to ta končetina přežije. Jo, že se prostě ty svaly se příliš nepoškodí, nebo se nepoškodí vůbec, že se nepoškodí skloub a tak je tam prostě takové to moderní americké injury prevention. Jo, že takový jako redukce rizika toho zranění, jo, že máš prostě velký rozsah na posilovaný. Jo. Je tohle, proč to jako zmiňuji, protože já předpokládám, že spousta dalších lidí tu mobilitu strašlivým způsobem zanedbávala a to tělo funguje, že hrozně dobře, takže pokud ten něco nepoužívám, tak o to přijdu a funguje to jak s hlavou, tak i s tím tělem a ty rozsahy jako hrozně dobře mizej a vlastně vůbec si to neuvědomuje, jak těžký to je a jak špatný to je a mně přijde nejlepší podívat se na ty malý děcka a něco, co ty děláš, to dnes, o kterém se pak ještě budeme určitě bavit, tak to je jako fascinující a právě když jsem teďka nedávno viděli, kamarád měl psa a teď přišlo malé děcko a naprosto přirozeně šlo vlastně do hlubokého dřepu. Excelentního hlubokého dřepu. Jo, to je fakt, to je koncertík. Teďka vlastně mladší bude mít za chviličku 2 roky, takže už jako dřepuje tak jako středně, protože už to přestává potřebovat, ale ona opravdu úplně do krásného dřepu, když ty se vlastně na ní podíváš z boku a ona má takhle linii holení a takhle linii zad. Pak se do toho narovná a vrátí se úplně zpátky. Jo, že to je prostě rada a ona takhle přijde, takhle pozbírá si nějaký kostičky, dřepne si, jo, všechno to dělá prostě přes ten dřep a je to úplně, máme to tam v tom softwaru původním. A co se stalo potom? Co se stane? Životní styl. A co budeš dělat, aby se to nestalo tvým dětem? No, tak jsou to moje první pokusy, takže takhle, já mám prostě strašnou výhodu v tom, že mám tu tělocvičnu, takže ta starší je prostě zvyklá, tam se mnou být, lozit tam povisím nějaký kruhy, udělám nějakou opičí dráhu, nějaký takové blbiny a vidí prostě u 2 rodičů, že je to jako normální se hýbat. Jo, což jako je prostě, pak je to hrozně jednoduchý. Jo. Spousta lidí tu možnost nemají. Zase na druhou stranu máme úplně super kroužky. Jo, že třeba brněnský Sokol je skvělej. Ale úplně. Tady jako já jsem těch kroužků vždycky jsem si říkal, je potřeba vidět, co tam s tím mým dětskem vyvádí a kdo, jo, protože ten člověk na něho má ohromný vliv. Jo, a já jsem byl na nějakých chlapcích, ti tam provozovali pokusy o parkour a jednak jako jejich vyjadřování bylo, že jste s těma 5-6 letýma dětma mluvili jak se svýma vrstevníkama, chlapců byl někde mezi 18 a 22, což se mi úplně nelíbilo, ale hlavně tam nebyla prostě metodika té výuky, což bylo strašně mrzutý. Jo. A teďka starší jsem vzal do Sokola a najednou, abych řekl ty babi, slečny trenérky, tam do toho vlítly a začala normálně systematická příprava od nějakého prokrvení, rozcvičky, rozsahu, kde přesně přecházeli vlastně do těch cviků. Já si říkám tady, jo, je tam kázeň, je tam disciplína, což ono jako těm dětem prospívá, jo. Zase ne nějaká přehnaná, ale můj tělocvikář, moji tělocvikáři, jo.
A je to takový, že prostě ty děti tam chodí rády, rozvíjí se a já zase, když ji pak vezmu do té své tělocvičny, tak ona se tam zase v něčem se zlepší, pak zase vidím, že tam něco jako má dobře našlápnuto, třeba v nějakým kotou zad nebo něco takového, přidržím nožičky, šťouchnu je a ono to jde, jsme zjistili, takže ona zase přijde do toho sokola a je to takový jako krásný kruh, kde ono z tohoto děcko leze na to, že se vlastně hýbá a myslím si, že ten pohyb je taková jako dobrá závislost. Jo, že když se člověk nehýbe, tak by měl cítit tu potřebu se hýbat, že beru to jako pozitivní závislost. No, určitě. A no se dá právě to, co já se vždycky teď snažím lidem jako až moc asi vnucovat, jsou vlastně ty poslední velký výzkumy, které jako jasně říkají, jak ten pohyb je důležitý vlastně pro to dožití, respektive prevenci smrti z jakékoliv příčiny a ta síla vlastně přímo s tím jako koreluje. A respektive tam je jedna ještě větší věc a to je ten nepohyb. Tam není otázka to, jak zdravý je ten pohyb, ale jak strašný je ten nepohyb. A dá se ukázat, že vlastně 10 dní bez hýbání, což asi zná každý, kdo měl zlomeninu nebo něco takového, to se rovná prostě dekádě jako ze stárnutí. Zajímavý, že úplně stejně to funguje, když je člověk na ISS, tak vlastně dopadne úplně stejně. Jo. Vlivem té gravitace nemožnosti vlastně působit proti gravitaci. Mikrogravitace tam je, že jo, a v podstatě oni tam musí, přestože oni tam cvičí x hodin denně a teď je docela těžký, protože tam zvedat něco je těžký, takže člověk musí něco jako vymyslet, tak vlastně to se rovná tomu, jako když je člověk upoutaný na lůžku. A to je ten náš jako životní styl, který jako provozujeme a to je právě to, co je jako špatně. A ten vztah k tomu pohybu, obzvlášť to ty děcka vidí, tak jako přijde, že právě to, co by se jako mělo. No mně ty děti přijdou jako nejdůležitější, jo? Že protože když už tam vybuduješ nějaký jako chuť do toho pohybu, tak to děcko má z čeho brát, z čeho těžit. Je větší šance, že prostě projde pubertou bez jakési obezity, jo, která obzvláště u chlapců dělá hroznou neplechu v tom těle hormonální a tak, takže u těch chlapců ta prostě puberta úplně neproběhne tak, jak jako proběhnout by měla. Nevím, jak je to u děvčat, to se dozvím pravděpodobně. Aha. Ale u těch dětí já to beru ještě důležitější, jo? Že jsme si tady po 30 vzpomněli, že by bylo dobrý se začít hýbat, je super, jo? Že i aspoň to jako trošičku pobrat a něco těm dětem předat, já považuji za strašně důležitý. Já jsem se potkal, to bylo na nějakém veřejném, to je taky veřejné místě, jsem tam byl s kamarádem a koukám, a tam byl otec a syn. A oni vypadali oba dva tak stejně, takové dva bloby, menší a větší. A teďka já říkám, Marťo, jak to mohl ten otec tomu klukovi udělat? A on na mě, ten Martin je chytřejší, to není zase tak těžký, tak říká, podívej se na toho tatu, on nemá taky odkud brát. Jo, takže z generace na generaci. Jo, a to, že se někdo jako utrhne, vymaní se z toho nepohybu, je strašný umění. To je jak takovej, jak to říct, jako chlapec z nepoměru se dostane na to, že vystuduje Yale. Jo? Tak takový nepoměr to asi není, ale jako... No, to je přesně. Jako mně přijde ten rozdíl mezi těma dětskama, kdy takový to ass to grass vlastně udělá 90-100% těch dětí a u dospělých lidí jako to neudělá jako v tom našem kontextu, kde záchody nejsou tureckého typu, tak vlastně to neudělá jako nikdo. A třeba právě proto já se snažím to těm lidem vždycky vnucovat, až jsem otravný, protože ve chvíli, kdy já jsem po té době řekněme, nemobility, měl 3 měsíce program speciálně na mobilitu, tak se staly jako 2 věci strašně vtipný. Jednak já v tom těle jsem si připadal úplně jinak, že to není takový to ve zdravém těle zdravý duch, ale my jsme to tělo a to je prostě jako hrozně důležitý. A co bylo hrozně jako taky vtipný, že pro mě ta mobilita byl v podstatě, já jsem měl zakázaný silový trénink, já jsem se hrozně bál, že mi upadnou všechny svaly k tím málo. To mi budeš muset trošičku vysvětlit toto. No, klidně. Ale naopak mám takovou druhou práci, kde nevím, jak to říct normálně, ale prostě nejsem tam moc oblečený. A v sauně, myslím. Ano. A v tu chvíli, kdy já jsem přestal se silovým tréninkem, tak za mnou začali chodit jako borci, že vypadám nějakým způsobem a co dělám. A já si říkal, já se jenom protahuju a oni mi to nevěřili, jako, jo, že vlastně pro mě
to protahování a ta mobilita a tak byl v podstatě silový trénink, protože vlastně, jak jsem byl zkrácený, tak vlastně dostat se do těch věcí a dělat ty věci, tak pro mě bylo jako hrozně těžký, ale hlavně to, co chci tím vyjádřit, je, že ten pocit v tom těle je prostě úplně jiný, když člověk jako má ty rozsahy a je schopen se uvolnit. Jo, to je asi ten rozdíl, ta síla, schopnost, jak zatnout, tak se uvolnit, to je jako, co je hrozně jako důležitý a co jako není asi vidět jako běžně. A to mi přijde, že fakt je jako strašně důležitý. No a tady tomhle s tom líp pohovoříš ty, protože já třeba s rozsahama na tom nejsem nějak extra špatně, ale prostě ty vzhledem tomu, že ty jsi přišel vlastně za náma, přišel vlastně hodně poskracovaný a v rámci své váhy extrémně silnej. Jo, ono ještě pak jsme to trošičku rozvinuli. Nakonec to bylo kolik na tom Trabaru, 175 kg, mám takový pocit. Já to tady právě ukážu, tady k deníčku. Což jako při tvé váze je jako klobouček dolů, jo, ale ty na to máš, jo, na tady tohle, ty máš prostě ty silový předpoklady máš veliký a ty rozsahy, po kterých jsi tak toužil, tak je pro tebe zase strašná dřina, jo, pak jsou zase hypermobilní lidi, jo, a to je zase ten druhý extrém, pro ně je ta síla strašně vzdálená meta, jo, oni mají ty rozsahy, který v podstatě jako bych mohl závidět i já, jo, to neznamená, že mám nějaký extra rozsahy, ale nějak mě netrápí. Nějak mě netrápí, jo, ale prostě ty jsi přišel tady v takovémhle stavu, takže pro tebe tuplem, když ty rozsahy máš vlastně naposilovat, tak je pro tebe strašná dřina, jo, protože tam vlastně ten rozsah nový, který si uděláš, tak musíš překecat ten nervový systém a tě ho nebere zpátky. Ano. A to je tím zatížením, tím železem. Zde. Jo, a to je tak perfektní, tak když se podíváme vlastně, co tady je, a to je právě to, co se mi strašně jako líbí, že tady jsou věci, které jsou efektivní pro ten cíl, ale, a teď je to hrozně jako důležitý, ty seš neuvěřitelný pes na tu techniku. Vlastně, když se pak podívá na nějaký konkrétní cvik, jako je třeba TGUčko nebo swing, tak vlastně než ten člověk udělá to plný TGU, tak uběhne i několik měsíců, kdyby přišel na takový ty takzvaný kruhový tréninky, který si ty lidi myslí, že to je tím, že jsou do kruhu, tak tam dají ten barevný kettlebell a ať swinguje a připadají si všichni jako hrozně drsně. Proč je ta technika tak důležitá u toho silového tréninku? No my jsme o tom teďka v podstatě mluvili, jo, protože ty chceš mít ty silné rozsahy. Jo, takže ty se chceš dostat do těch rozsahů, do těch svých v podstatě maximálně asi jako špatný slovo, jo, do velkých rozsahů, velkých funkčních rozsahů, to znamená, že ty si v pohodě dřepneš si správně, můžeš se zatížit, nic moc se ti nestane, jo, pak funguje nějaký progressive overloading, takže ty v podstatě ty svoje nový rozsahy pomaličku zatěžuješ, tím pádem si zesiluješ, to znamená, jeden trénink zvedneš 100 kg, další zvedneš 105 kg a tak dále. To ti vysvětlovat nemusím, jo. A ty vlastně tady tím vlastním cvičením se dostaneš do toho, že jsi schopen ty rozsahy veliký udělat a naposilovat. Rozsahy veliký udělat a naposilovat znamená, že ti zůstanou. Jo, já nevím, jak se třeba trápil jako ze zadní stranou stehen, já myslím, že docela dost, mám takovej pocit, jo. A tam právě, že když se tam ten active leg rise, vlastně jak ležím, tady mám hlavu, zvednu nohy nahoru, měl bych je dostat někam na pravý úhel, což jako se neúplně pokaždé podaří. Já třeba, když jsem s tím začínal, tak já jsem zvednul tu nohu asi 30 nebo 40 cm nad podlahu. Jo, a to v době jsem dělal Thai box a měl jsem kopat lidi do hlavy. Já jsem mi do té hlavy kopnul. A hrozně to nešlo z kyčle. Šlo to z bederní páteře. Má bederní páteř kopat někoho do hlavy? No to měla by to dělat ta kyčel. Primárně. Takže vlastně a tady tímhle s tím, že jsem vlastně pasivně to naprotahoval, zacvičil, zatížil, tak mě ty rozsahy začaly zůstávat a já teďka vlastně jednou za měsíc, jednou za 4 roku si jenom zkontroluju, jako OK, nic mi neubylo, jsem spokojený. A vlastně já to nestreču, nic s tím nedělám, já ty rozsahy vlastně akorát aktivně používám a mám je natrvalo, což je bezvadný. A konkrétně u těch hamstringů, ty zadní stehna, samozřejmě v kombinaci s lítkama, s jížďovými a tak vlastně celý ten zadní řetězec má ohromný vliv na to, jak já jsem se schopen ohnout pro něco. Ano. A je to strašný rozdíl, když vlastně mě ty hamstringy nepustí, tím pádem se mi nemůže naklopit pánev. Pokud se mi nemůže naklopit pánev, tak já se musím ohnout v té páteři. Ano. A když já se ohýbám v té páteři, tak oni ty obratle jdou takhle k sobě, mačkají mi ty plotínky, jak mi mačkají ty plotínky, tak se z toho udělá ten výřez. Jo? A tady jenom tím, že já udělám vlastně rozsah,
tak už vlastně šetřím si ty ostatní klouby, teďka v tomto případě tu páteř, kterou tak jako docela potřebujeme. Jo. A hlavně, když já to naposilu, tak mě to i k něčemu je vřádně něco zvednu. A zvednu to dobře. Jo, což je vždycky hrozně prýma, protože vždycky musíš tahat nějaký nákup, nějaký děcko, nedej bože, jdeš třeba kamarádovi pomoct stěhovat. Jo. Pak, když tohle děláš víckrát, tak už si začnou přeposílat, takže proto zase tak jako... Ale máš pocit, že jsi užitečný. Jasně. Tohle mi přijde, že i odpovídá dost na takovou klasickou jako výtku, a to je, proč bych jako měl chodit někam zvedat zbytečně železo, když vlastně dělám něco fyzicky na baráku a tak dále. Tohle je velice dobrá otázka, mi to pár vteřin asi potrvá, než jako sformuluju. Takhle, v podstatě vždycky ta práce, kterou dělám, měl jsem tam borce, instalatér, tesař a tak, pokaždý to bude jednostranná činnost, protože jednu končetinu máš dominantnější. Jo, pokaždý to bude činnost jenom v nějakém rozsahu, nebude tam zbytek těch rozsahů. Jo, a hodně často, že vlastně, jak jsi placený od úkolu, tak to děláš na úkol vlastně vlastního zdraví. Což je taky jako normální věc, no, proto tak nějak manuálně pracující mají větší šanci na to, že chátrají dříve. Na jednu stranu, pokud nejsou jako žádným nějak kompenzování, zase na druhou stranu rozkytnout se u počítače taky není cesta. Jo, ale i tady pro tady lidi, kteří mají vlastně manuální práci, tak je prostě dobrý nějakým způsobem si to kompenzovat. Takže pokud borec tahá pytle s cementem po schodech každý den do 5. patra, tak já s ním nebudu řešit to, že potřebuje dělat výpady, potřebuje dělat farmářskou chůzi a podobně těžkou. Jo? Tady tohle, on potřebuje nějaký rozsah nad hlavou si udělat, potřebuje to, aby měl záda v pohodě a potřebuje mít ty rozsahy. Takže vlastně nakompenzovat ho. Jo? Což jako s tím naším konceptem se dělá relativně snadno, protože každý má svůj trénink. Přesně tak, to se za chvilku k tomu dostaneme, ale teď jsem právě nahrál na ty rozsahy nad hlavou, což byla jedna z věcí, která mě strašně pomohla a přijde mi, že co vím, tak je to dost unikátní v Gearie. A to jsou tam ty klacky, které jsou, prostě kuželky, možná si to tady tyhle. Tam jsou klacíky, no. A ty si vlastně na začátku pozval člověka z Ameriky, aby vás to naučil, takže zase ten tvůj důraz na to dělat ty věci správně, nejenom se podívat jako na YouTube videa. Jak jde dohromady to, že tady někdo zvedá jako obrovský váhy a někdo si tady hraje jako s půlkilovýma klacíkama, jde to dohromady? A jasně, protože my jsme to zase odpověděli v podstatě, protože já potřebuji udělat ten rozsah a pak ho potřebuji posílit. Jo, takže mám tam třeba kluka, já si myslím, že na fotce nebudeme ukazovat, který to je, tak má tohle, má vlastně velkou kyfózu, má předsunutý ramena, přepadlo hlavu, měl, teďka výrazně se to zlepšilo a já u něho vlastně kombinuju turecký vstyk, což je práce hodně nad hlavou, jako s těžkou, dohromady s těma Indian Clubs. Jo, takže on na těch Indian Clubs si udělá jakýsi rozsah a ten i hned zacvičí. A takhle se to otočí několikrát a prostě postupně se mu to spravuje. Ten hrudník se mu otvírá, rovná se mu hlava, centruje, jo, a celkově to zatížení, který tam měl předtím, už měl zadělal na hrbeček, tak už mu začíná mizet a on se začíná krásně rovnat. Přijde, jak to popisuješ, tak to je spíš jako fyzioterapeut než trenér v tom pojetí, jako, který by byl asi normální, ale asi ten přístup by měl být normální, že by ten člověk měl rozumět tomu, nejenom vybudovat velký bicepsy, ale pochopit, aby to tělo fungovalo nějak dohromady dobře. Já si myslím, že to je na tom v podstatě úplně to nejdůležitější chápat, jak to tělo funguje, protože to všechno jsou jenom nástroje. Ketle jsou nástroje, činky jsou nástroje, kruhy, hrazda, indiány, všechno to jsou nástroje. Jo, a pokud máš jakousi, to říct, vědomosti na to, jak to, vědomosti vlastně o tom, jak to tělo funguje, jak by si při těch pohybech mělo počínat, tak jsem schopen jako toho člověka do toho dobře, jako lépe navést a dostat to právě do těch správných pozic, protože přijde mi s tím, bolí ho rameno, bolí ho koleno, tak aspoň nějaký, většinou ty chyby jsou v podstatě banální, jo, že mu tam nefunguje kus zadku, jo, nebo má prostě propadlou klenbu, když se bavím o těch kolenou, třeba při dřepu a tak dále. A není to problém vlastně během chviličky to opravit, jo, akorát prostě jenom se podívat, jak to funguje, kde se to dělá, jo. A já se musím přiznat,
dělat to samý, co jsem dělal před 10 lety, by mě teďka nebavilo. Jo, takže já si musím si jezdit na ty kurzy a mě to baví, jo, a ti lidi z toho benefitujou. Takže win-win. Symbióza. Ještě než člověk vlastně vůbec vejde do té gíry a čeká tam venku a ty tréninky začínají v nějaký čas, takže tam se lidi předtím scházejí, tak si připadá, že v nějakým pneuservisu tam jako ty lidi tak zvláštně jako dýchají, mohli si vysvětlit, a proč u silového tréninku je dech jako důležitá věc. On dech je důležitý všude, protože bez něho umřeme. Aha. A u toho silového tréninku jde vlastně o to, že já potřebuji mít nějakou trupovou stabilizaci pod tou zátěží. Obnáší to vlastně to, že největší sval na těle je bránice, která u páteře dosahuje nějakých 1,5 až 2 cm, je to veliký. A je to jednak vlastně má funkci respirační, to znamená, že vlastně zabere dolů a roztáhne mi plíce, což je super, ale to je nahoře, co se stane, a dole potom, co se stane, tak ona vlastně mi způsobí tlak v tom břiše. Ten tlak mi tam roste a jednak dostává ten nervový systém kvalitní informaci, že je to v pořádku, a chrání mi páteř. Jo, protože on vlastně ten tlak, tu práci, tu páteř podepře. V souhře vlastně po celých 360 stupních to svalstvo jí zase zajistí, tak když máš takhle stanový kolík a píchneš jednou lanko a druhý lanko, tak ti nespadne ani tam, ani tam. Tady to podepřeš těma zmačkanýma orgánama a ta páteř chudera musí držet, to nic jiného nezbývá. Ještě tam jedno kouzlo, jak ta bránice jde takhle k té páteři a ona je tady vlastně nejsilnější, tak ty jak stlačíš tady těma, jak ona zabere takhle dolů, aby se vlastně nadechla, tak tady vzadu zabere a natáhne tu páteř. On dostává do trakce, která je v rámci malých jednotek milimetrů, což je strašně moc. Jo, a tím pádem to by se vlastně oddálí ty obratle od sebe a vzniká ti menší riziko, což blbost, to má hodně česká věta. Ale víš, co chci říct? Ano. Klesá ti riziko toho výřezu. Ano. Jo, to znamená, že oni jsou od sebe dál a ten výřez má, že vlastně ty obratle chodí k sobě tak blízko, tak často, až ti vlastně někam se ti ta plotínka praskne, uvolní, ideálně do páteřního kanálu, tak tady tím, jestli ty oddálíš od sebe a zároveň to podepřeš ze všech stran, tak je tam vlastně to riziko té poškození té páteře je prostě mnohem menší. Jednak, když se takhle si to učí vlastně kontrolovaně, všude, s tím, že se prostě ta váha postupně přidává a ty tomu tělu dáš vlastně šanci se adaptovat na to, jo, tak tady on už má vlastně nějakých 150 kg naložených, jo, a v podstatě není to pro něho problém, protože jednak jako má už jako jakési predispozice na začátku, ale konkrétně třeba jemu, tak ne úplně dobře fungovalo to břicho. On je přirozeně silný, jo, ale nedobře mu fungovalo to břicho. Teďka mu začalo fungovat břicho, začali se mu dobře centrovat kolena, takže nebolí ho kolena, přestali ho bolet záda a zvedá to, co zvedával kdysi, a teďka už si myslel, že se k tomu nevrátí. Jo. Je to celý pořád jako přijde čím dál tím víc jako terapie, než jako posilovna tohle. Je to terapie, děkuju. Po všech stránkách. Proč třeba a i to dýchání, že když jsme se třeba bavili potom o boxu a o bojových sportech, tak ty si říkal, že vlastně hnedka se dá poznat, když jsou ty borci pak nebo holky v rohu, podle toho, jak kdo dýchá, kdo vlastně vyhraje. A proč to dýchání, vlastně, který by měl být naprosto přirozený, proč se musíme jako znova, vy na to máte i kurz, jako proč se musíme učit něco, co by pro to tělo mělo být normální. Nemůžeme říct vyhraje, protože tam zrovna tady na všech bojových sportech se kdykoliv kdokoliv může trefit, i ten zadýchaný se může trefit, jo, i když by se dal předpokládat, že nějakým způsobem bude slabší. Tam, když tady to z toho vlastně uvedl, a když se podíváš vlastně o té minutové pauze, ať na tom boxu, na tom MMAčku, tak se stačí na něho jenom podívat, jestli má zavřenou nebo otevřenou pusu a jestli se mu zvedá břicho nebo jestli mu lítá hrudník nahoru. Lítá hrudník nahoru, znamená používáme pomocné nádechové svaly. Pomocné, to znamená, že potřebujeme pomoct do toho nádechu. Jo? A ten primární sval je vlastně ta bránice a pokud se tam spokojeně hoví na židličce, a jenom tady takhle se mu ta vanička zvedá a vrací, tak můžeme říct, že borec je naprosto z velké části zregenerovaný a může v podstatě velmi svěží nastoupit vlastně do toho dalšího kola. Proč o ten dech přicházíme? Ty zase jsi mi dal několik otázek zároveň. Proč o ten dech přicházíme? Je to tohle.
nejsnáž se mi to uvede vlastně na ženských, protože ty zatahují břicho a prsí se ještě víc než chlapy. Aha. Jo, ale je to v podstatě ono, jo, menší břicho, větší hrudník, ano, přesně tady tohle je taková první vlaštovka, další vlaštovka je stažený opasek, vypasovaný kalhoty, že já vlastně tím podbřiškem se ani nemám kam nadechnout. A v podstatě myslím si, že takovej asi nejvýraznější faktor tady tohohle dnešní doby je ten permanentní dlouhodobý stres. Jo, a já se přistínu se na sobě, když jsme řešili prostě něco takového obsálejšího, třeba na stavbě nebo takhle, tak už jsem začal sledovat na sobě, že mám vytažený ramena dopředu, že mám tu hlavu schovanou, jo, a pak já jsem se z toho musel vlastně dostávat. Jo, sám sebe. I když tady tohle jako učím, tak Kovářova kobila najednou začala chodit opět bosa, jo, a já jsem se z toho musel dostávat, takže on jako by ten permanentní dlouhodobý stres, jo, ať už třeba doma nebo v práci nebo kdekoliv, tak ti udělá to, že vlastně vytáhne ti ty ramena nahoru a vlastně nutí tě dýchat nahoru. Jo, tím pádem ta bránice přestává fungovat, jak přestává fungovat bránice, není tam opora prostě pro tu páteř a v podstatě zádička jako začínají bolet, nebo už máš jako riziko na to, že si něco uděláš a je to takové mrzutné. Jo, to všechno sedí přesně se vším, co se teďka jako ukazuje i na těch velkých datech a velkých číslech. Mně tohle třeba to dýchání zrovna teďka hrozně pomohlo, protože jsem začal chodit jako se zátěžovou vestou a vlastně bolí mě jako z toho samozřejmě, že ty vesty, nebo spíš nosič těch plátů mám. A ukazuje se, že to je hrozně dobrý z různých důvodů. A vlastně bolely mě z toho ty trapézy. A pak jsem se koukal borci, jak to řeší, protože vlastně ta věc je posazená na těch ramenech, není to jak ten kvalitní baťoch, který je připravený takhle. A pak říkal, že to je dýchání, že vlastně stačí dýchat tou bránicí a přesně a perfektní ta vesta to umožňuje sledovat, že přesně jak jsme vždycky dýchali na zemi, tak vlastně cítím to a je to úplně jako jiná věc. A vlastně říkal jsem si, to je neřešitelný problém, protože to na tom visí a vlastně změna toho dýchání vlastně vedla k něčemu jako takhle pozitivního, což mě zase překvapilo, jak moc je to užitečné. Souhlasím, tam to přichodí vlastně podepře ty lopatky a ještě teda, když se na tebe dívám, tak ještě bych ty lopatky trošičku ukotvil malinko dozadu a zaklouzl za hrudníček. Tady takhle. Jo, to je jako... Ale zase oproti tomu, co to bývalo, já jsem naprosto klidnej. Máš za sebou kus fantastické práce udělané. To vlastní, jako... ty sám. Jako hlavně díky lidem, jako seš ty. Ne, pro mě tohle to bylo jako nevím, jestli to mám jako od dětství, nebo jsem si to zničil tím, že jsem vlastně dělal jenom zhyby vlastně v dětství, nic jiného. Což bylo jako strašně. 45 kusů je něco naprosto nelidského, Jaroslav. Nelidského. To nemá s lidmi nic společného. To si můžeme pak probrat v těch maximálkách, proč se to tak stalo. Každopádně teďka ještě další aspekt té gyry, a to je tady ta věc, kterou tady mám, a to je deníček. A vlastně to, jak ta gyra vlastně funguje, ten koncept. Tam má každý tréninkový deník. A tady jako přišlo hrozně zajímavé, že jsem ho chtěl přinést a tady je na začátku napsaný, že jako pozvec 28 kg a tady se podívám dozadu, tak je tady pozvec 175 kg a při mé váze tenkrát asi 65 kg. To je krásný. Což je jako jedna z těch věcí, proč je to asi dobrý ten deník mít, ale ještě těch aspektů je tam strašně moc. Určitě řekneš. A mě to hrozně pomohlo, protože jsem jako strašně nedůsledný jako a tak. A to, že vlastně tohle byla tam jako taková milá povinnost mít ten deník, tak mi strašně pomohlo. A přesně perfektně to umožňuje těm lidem ten progres jakoby sledovat. A vlastně ten začátek toho tréninku začíná tak, že ty za tebou dojdou jako k nějakému šéfkuchaři. Kim Jong-unovi, generálové. Tak. A vlastně probírá se ten předchozí trénink, jak to šlo a co mají vlastně jakoby dělat dál. Tohle je od začátku tady ten koncept, nebo jak ti napadlo mít tady ty tréninkové deníky? Úplně na začátku to nebylo potřeba, protože vlastně na ten první trénink přišla plná třída lidí a všichni tak nějak začínali ten samý cvik. Jo, takže jsme začali nějakým TGUčkem na začátek, to jsme si tak jako trošku prosvištěli, pak jsme si dali nějaký pozvedy, začínali jsme se učit postupně nějaký swingy a ta třída jela spolu. Jo, což jako bylo relativně v pohodě, ten si pamatuje, že si má vzít takovouhle váhu, někteří se samozřejmě zaškrábali na hlavě, že jako ne úplně věděli, ale na ten začátek to relativně šlo. Jenže
ten se odstěhoval, ten změnil pláci, ten si našel přítelkyni. No, ale mezi tím zase dorazili další. A teď, když už tam má člověka, který tam chodí třeba půl roku, tak po tom půl roce víš, že tam je ten skok prostě obrovský. Oproti tomu, jak začínal, a což mimochodem se vracíme tady k té motivaci, protože ty se prostě páš do toho notesu a ty to vidíš. Tady jsem se trápil, 16 se mi třepala nad hlavou, už tam zvednu 40. Jak to trvalo 9 měsíců, krásný. Jo, a máš to tam napsaný svojí vlastní rukou. To ti nemůže nikdo zebrat, to ti nemůže nikdo vykládat, že je to jinak. To tam máš ty sám vlastní rukou. Pak. takže takhle. No a vlastně, když tam jako přijde nový člověk, tak bylo potřeba začít řešit to, že prostě nemůžu míchat pokročilce s těmi začátečníkama, což si myslím, jako, že je správně, protože na začátečníky by to bylo moc, na pokročilce by to bylo málo a frfalily by obě dvě strany. Takže to byl první důvod rozdělení. A další bylo právě to, kde ten notes je bezvadný, že v podstatě každý přichází s nějakým trošku jiným problémem. Jo? Toho bolí ramena, toho bolí záda, toho bolí koleno, ten měl zvrknutý kotník, jo? Ten má operovaný rameno, ten má železo před loktí. Jo? A tady takhle se to nasčítá a ten může tohle, ten tamto zápěstí neohne a furt máš v podstatě úplně, jako každý ten člověk je jiný. Jo? A není to jenom o tom, že ty jsi drobnější, já jsem méně drobný, jo? Ale je to o tom, že každý má za sebou nějakou historii, nějakou sportovní historii, nějakou třeba velmi nesportovní historii, do toho ještě třeba nějaký nějaký úraz, anebo nedej bože nebo se začne prostě, chce se připravovat na nějaký triatlon nebo na něco takovýhodle, nebo to má doplněk třeba k fotbalu, takže každý prostě má ten vstup do té tělocvičny jinačí. Takže proto bylo potřeba to v tom notesu vlastně odseparovat a ten potřebuje ten potřebuje tohle. Takže nám tam vlastně postupně, co tam jako zmizelo, což na jednu stranu je škoda, tak je takový ten, jak to říct, týmový duch a teď jdeme cvičit a teď si dáme do těla, tak to nám zmizelo. Na úkor toho, že ten trénink je prostě efektivní a ten člověk to má, že ten člověk to má dělaný sobě na míru. Já se to právě tady nazval jako individuální společný trénink. A mi to přijde jako neuvěřitelně důležitý ta společnost těch lidí, různý úrovně vlastně, ale zároveň je to vlastně hýbání se pod dohledem, protože vlastně ty tam pak obcházíš, každýho kritizuješ, co dělá vlastně jako špatně a ty lidi se učí navzájem od sebe a tak dál a všichni jsou tam jakoby dohromady a v podstatě se dá říct, že je to, nechci říct jako znouzecnost, ale v podstatě to vyplynulo vlastně z toho, jak je to postavený, že tam nemáš x tříd pro různý ty skupiny, ale je tohle všechno jako dohromady. A ten sociální aspekt mi přijde, že je hrozně důležitý pro to, aby ty lidi dělali tu věc, která je u toho cvičení nejdůležitější, je ta konzistence, že aby tam chodili. To znamená, tady se to povedlo strašně dobře jako skloubit a tohle právě mi přijde hrozně zajímavý, že to takhle jako dopadlo. Takže to a teď jak říkáš, jako, že to vlastně vzniklo tou evolucí takhle přirozeně, mi přijde hrozně jako fajn. Ne, tady tohleto, tam je to hrozně prima, je to v podstatě, já to nebudu nazvat komunitou, nemám rád to slovo, ale je to, prostě ti lidi se potkávají pravidelně. Jo, ve finále ten člověk v podstatě zjistí, že ti ostatní, protože většinou jsou to jako poměrně introverti, ti lidi, a tak jako zjistí, že to jako, že jsou tak jako na stejné lodi, jo, a že to není tak hrozný, začnou čau, ahoj, pak jsou pár extrovertů tam máme, zdravím tě Radku, který potřebuje zulíbat všechny a tak, ale postupně vlastně tak jakoby si tam najdou tam svoje lidi a nakonec ve finále zjistí, že tam, já to řeknu na plnou hubu, že tam není žádný kretén. Není. Jo, tam ti lidi jsou strašně fajn. Jo, že to není takový, prostě tam není člověk, který sedí půl hodiny před zrcadlem a ohýbá loket. Jo, ať si o tom myslíme cokoliv, já si o tom jako nic pozitivního nemyslím, myslím si, že by ten čas se dal trávit lépe. A takový lidi tam nemáme. To je jako přesně ono, to jsem jako se snažil jako ten důvod, proč jsme vlastně tady, že bych hrozně rád, aby tenhle koncept ty lidi slyšeli, že existuje, že se vlastně nemusí bát, že vlastně ve chvíli, kdy jsem, řekněme, starší nebo
zase nechci říct jako inteligentní člověk, a kdy prostě pro mě není motivace jít tady do té posilovny, se tam dívat do zrcadla jako a zvedat to, nebo naopak jako bát se jako holka někam přijít, že mě tam bude hnedka někdo balit nebo očumovat. Tam jsou sami ajťáci, tam je to v pohodě se stydějí. Tak tady mi to přijde právě jako strašně hezký, jak přirozený ten kolektiv je. A chtěl bych se teďka podívat vlastně na to, že a ještě tady mi přijde, že je hrozně důležitá jedna věc, kterou je potřeba jako zmínit. A to je nástroj, který tam v podstatě je vidět a zároveň není, a to je ta zem. Proč je ta zem tak důležitá, že jo? My vlastně tu zem vlastně nepotřebujeme. Dospělý člověk vlastně kolikrát asi se dostane na zem oproti tomu děcku, který furt leze vlastně a hraje si na zemi. K čemu tu zem vlastně tadyhle používáme? Čím začínáš ráno? Já se musím vykopat z postele. Já nemám postel, samozřejmě, já mám madraci, takže... A to je ono, musíš stát z podlahy. Ano. Jo, už jenom to je první pohyb, který vlastně ráno uděláš, ty si musíš stoupnout. Jo. Pak zase s těma dětma je to o tom, že oni jsou dole, ty seš nahoře. Jo, nemůžeš na ně pořád z vršku, musíš někdy za něma, musíš někdy zpátky. Jo, a že máš jako samozřejmě pravdu s tím, že ta podlaha nám z toho života jako hodně mizí. A spousta lidí to považuje za nějaké nedůstojné se válet po podlaze. Ono, jako když přijdeš někam na návštěvu a začne si naválet po podlaze, tak je to takové střední. Jo, ale je právě, že možnost té tělocvičny, kdy my vlastně začínáme na té zemi většinou. Jo. Spousta těch cviků je na zemi. Lezeme po čtyřech, ty různé typy vstávání, jo, jsou jako o tom, že na té zemi jsme a byla by hrozná škoda o to přijít, protože jenom tím začínáš den, musíš se zvednout z té postele. Přesně tak. A jo, já mám teďka vlastně většina našich tréninků se odehrává na zemi, takže pro mě je tohle strašně přirozený. Ale já bych teda jako zase, je podle mě jako zase důležitý mít to jako součást toho tréninku. Určitě. Jo, ne mít to jako celý trénink, protože pořád většinu toho času, když nesedíme a nespíme, tak prostě trávíme na těch nohách, takže opravdu by se u toho mělo na těch nohách být. Tohle jsem chtěl, tohle je teda ten sociální aspekt asi. To je sociální aspekt, protože tohle se v jednom člověku zvedá docela blbě. Aha. Tohle je vlastně z maximálek jednou za rok. Tam je večírek, při kterém ty lidi vlastně se snaží něčeho dosáhnout, a když dosáhnou nějakého výkonu, tak jsou pak na tabuli, což je v podstatě jako jediná motivace. Věc za ten rok, co je jakoby, řekněme, soutěž. Jo? Mě se strašně často lidi ptají, proč vlastně trénuju, když nějak moc nechodím na nějaký závody nebo soutěže a tak dále. Pro spoustu lidí vlastně ta motivace, pokud to není jako sport, tak vlastně jako neexistuje. To jim právě přijde jako strašně škoda. A tady se to hrozně dobře daří, jako jo, že vlastně tam asi nikdo nechodí na nějaký závody a přesto... No jako závody ve zvedání železa, myslím si, že ne. Minimálně jako o tom nevím. Prostě já jsem tam chtěl mít jako jednou za rok nějaký takovej ten aspekt, jako aby to nebylo, že jsme se úplně od toho izolovali. Jo? Že ono... byl jsi tam několikrát, prostě víš, jaký to je, jo, že ti lidi se hecnou, že ti lidi se pomůžou, že si zatleskají, jo, a pak ten člověk vlastně tam jde překonávat jenom sám sebe, jo, že jako určitě hrozně hezký aspekt a většinou vždycky na trénincích to máme v podstatě taky, že tam jsou vždycky nějaký jako interní, řekněme, závody a tak dále a určitě to v těch lidech jakoby je, jo, takže určitě to je jako pěkný aspekt, ale zase znám lidi, kteří mají vlastně veškerý trénink podřízený čistě těm závodům, vlastně všechno se orientuje podle těch jako závodů. To zase záleží prostě cvičíš a sportovec. Určitě. Jo, a pokud ty máš ten sport, tak se orientuješ na ten sport. Jo, vzhledem tomu, že dělám taky se sportovcama, tak
jim ten trénink tomu musím podrobit. Musím to udělat tak, aby neměli zásah do toho sportu, aby to v tom sportu to posouvalo, aby prostě v tom byli lepší, pracovat s nějakýma jejich úrazama, únavama a tak dále. Ty aspekty jsou jako jinačí, ale ve finále vlastně dělají v podstatě všichni úplně to stejný, jenom se trošku modifikuje tak, aby jim to prostě dobře pasovalo. To si narazil na to, ty vlastně si byl zodpovědný za silovou přípravu Jirky Procházky, což je jako si skvělý MMA zápasník. Je teda něco, co můžeme přenést z toho jeho tréninku do toho našeho, jako v běžném životě, do toho ajťáka? Já vlastně Jiřího už roka půl, myslím, že netrénuju. Tak nějak tam vlastně skončili jsme vlastně po úrazu toho ramene, kdy já jsem ještě s ním jezdil za panem profesorem Kolářem, pak on odcestoval do státu a naše cesty se rozdělily. Teďka mě kontaktoval nedávno, že bychom zase mohli něco kutat. A já bych rád za jiných podmínek, a nebavím se o penězích teďka vůbec, ale do toho nechci zabrušovat, aby z toho přesně tak. To je prostě geniální věta. A tam je na tom sranda, na tom, co jsi vlastně jako položil za otázku, že oni všichni dělají všechno stejný. Oni musí fungovat bránice, jim musí fungovat břicho, oni musí mít rozsahy, musí je mít naposilovaný, jo, a u toho Jury se očekává, že by měl zvedat víc. Jo, než Lada. No, to ne vždycky tak je a na tom jako mi přijde hrozně hezký, že vlastně já třeba na těch maximálkách, proto jsem tam dělal ty zhyby, protože jediný, co bych mohl v čem závodit s ostatníma, jinak bych musel být jako mistr v ženské kategorii nějaké, takže to, že jak jsou ty holky dobrý a drsný a jak ta vlastně síla skutečně neúplně souvisí s těma bicepsama. Podívej se na ňu. Taky krásně to jako vidět. To není prostě jako žádný takový ten kulturistický babochlap, to je hezká baba. No. Takže jo, to přijde jako čím víc. A zvedne. Víme, že zvedne. Ano. To se můžeme pak tady podívat, máme to tady taky. Tak a kromě těch jako extrémních sportovců, ty si také trénuješ často ozbrojené složky, konkrétně třeba tu 601. jednotku. A překvapilo tě na nich, jsou to všichni, vypadají jako Rambo a Arnold, nebo jak vypadají asi elitní jednotka? Hele, jako, je to taková, jako na jednu stranu všeho chuť, a na druhou stranu, já jsem tam měl ještě jihomoravskou zásahovku, tak tam takových těch Rambostelónů, tak těch tam bylo jako dost, takových jako děsivých, namusklených borců. A tady v té 601 je tam v podstatě, já bych to vyrazil vyjádřením jsem kompaktnost. Že ten borec se prostě vejde někam. Jo, že prostě nezavazí, že není zbytečně veliký. Jo, že já bych se tam nehodil. Jo, vůbec. Jo, že prostě zavazím, vyčuhuju, nevejdu se a tak dále. Jo, tak oni ne, že by byli malí, oni byli takový prostě takový rozumně akorát. Jo, že ničeho moc. Ničeho málo. A všechno dobře. A takový mraveniště to bylo, že oni tak jako byli takový sehraní, jo, takže oni si tam tak jako něco malinka si poštěbetali, přeorganizovali se a já jsem v podstatě vždycky na těch kurzech jako běžte udělat tohle to mi prosím posuňte tady, jo, běžte si po sobě uklidit, tohle jsem neřekl vlastně celou dobu ani jednou. Jo, ono to tak mítalo si to mraveniště samo a já tak v podstatě jsem tam jako vykládal ty věci, které jsem jim povykládat chtěl, jo. Jako samozřejmě normálně se ptali, byli na to zvědaví, protože jako cvičí hodně, jo, což samozřejmě šlechtí, to by měli, jo, ale že by tam z toho jako někdo nějak výrazně vystupoval něčím, ne. Zase na druhou stranu to kompaktní těleso bylo vysoko posazené, takže tam množství zhybů, váhy na mrtvý tahy, prostě byly vysoko. Což zase na druhou stranu to elitní jednotky se to čeká, jo, že to tam jako že to jako určitě tam jako, že nebudou špatně. Jo, i těma rozsahama na tom byly dobře. Mimochodem techniky, které vlastně dělali, tak byly jako, já řeknu překvapivě dobrý. Jo, že vlastně, co se setkávám často s lidma, kteří vlastně si cvičí, tak no není to ono, no. Není to ono. A oni na tom byli dobře. Zase na druhou stranu jako fakt nasávali, čerpali, jak Andrej, jo, jakože fakt to bylo dobrý. Jo, to by asi jako člověk pak asi tak řekl, že vlastně, že jo, ten celek asi a ta spolupráce tam bude jako hodně klíčová věc, protože ten sám člověk jako až na ty filmy, tak... Dneska se na to komando podívám. Tak, když se ještě podívá na ten tady krásně TGUčko,
A to je taky takový cvik, že jo, který vypadá jakoby, že potom člověku jako nic nenaroste a přitom je strašně zajímavý a užitečný. Co bereš jako, že z toho TGUčka tak nejvíc se dá dostat pro člověka? Já ten cvik dávám vlastně lidem na začátek. On vypadá složitě, akorát ona je výhoda jeho, že ty si můžeš udělat pauzu kdykoliv. Tím pádem si děláš pauzu, opravíš si lopatky, narovnáš si páteř, upravíš si kyčle kolena a uděláš si další pohyb. A tady to vrstvíš na sebe a benefitem pro toho člověka je to, že dostává tělo pod kontrolu a benefitem pro mě je, že dostává tělo pod kontrolu. Takže já s ním mám prostě méně práce. Jo? A on dostane to, co má. Jo? Takže v podstatě jde mi o to tady na začátku bazírovat na té technice. Vlastně vracíme se tam, o čem jsme se bavili. Je to důležité, protože pokud oni tady to začnou dělat dobře, začnou cítit, jestli má lopatku tady, jestli ji má o centimetr jinde, jestli má pootočenou ruku, kde má to koleno a ta hlava, ten nervový systém to začne vnímat. Jo? A tím pádem, když se má učit něco dalšího, nedej bože dynamického, to znamená, že se u toho má hýbat, nějaký swingy, sneče a tak dále, tak je to prostě pro něho jednodušší z toho důvodu, že už tuší, kde to tělo má. Jo, navíc mu to udělat ty rozsahy, poměrně velký, protože ono to jde do stoje, tam vlastně musíš jít s těma ručičkama nahoru, jo, stejně tak vlastně i na ty kyčle se kladou velký rozsahy. Já potom ukázat, no. Každopádně třeba mně přijde tady, u toho pro mě bylo jako ten asi nejdůležitější aspekt ta symetrie, to, že se to dělá na druhou stranu. A vlastně což je taky bomba, no. Ta nešikovnost vlastně té druhé strany a jako ta slabost. A vlastně tady, že se počítá to, že tu stejnou váhu člověk musí udělat na obě strany, aby to jako dávalo smysl, tak to mi přijde jako neuvěřitelně, jako užitečný cvik, ale zase jako v 15 letech, když člověk chce vypadat jako Arnold, tak tohle nevypadá, tak řekněme. Teď je sranda, páni otcové tam začali vodit své syny, i dcery se tam začaly objevovat, jo, takže nejmladší cvičenec má, bych nekecal, myslím, že 11, mám takovej pocit. Jo, a teďka taková ta náctiletá omladina se tam začíná objevovat. Já ty děti obdivuju. Já v jejich věku bych tady tohle to prostě nedal. Jo, že by mě tam někdo buzeroval za to, jestli mám nohu o 2 cm vedle. Jo. Jo, takže jako dobrý, ale se trvávají tam. Jo. A já jsem měl třeba týpka, což bylo taky jako takový velice zajímavý, i s jakýmsi jako sociálním aspektem to bylo. Chodil ke mně cvičit jeho tata přestal, protože něco, poslal mi synka. Synek, že moc vyrostl, myslím, že nějak ze startu covidu, že snad jako o hlavu se zvětšil. A u toho děcka je to prostě problém, protože má najednou velikost končetiny, který prostě předtím neměl, absolutně neumí ovládat. Takže začali jsme dělat turecké vstyky, mrtvý tahy, nějaký přitahy na kruzích, zhyby. Po 2 letech ode mě odešel borec, který tahal na pozvedu nějakých 130-140 kg při tvé váze, takže nebyl tak dobrý jako ty, neboj se, ale to bylo jako velice slušný. Udělal tam vlastně za ten trénink třeba 30 zhybů, pěkných, technických. A já jako nemám potřebu jako chtít po něm, aby se vracel. On teďka může dělat cokoliv. Protože má prostě dobrý návyky a je hlavně vzdělaný dostatečně na to, že pozná, že tady je aušus, tady se to učí blbě, takhle se to dělá dobře, hele, toto není špatný. A i ta přenositelnost do nějakého sportu, kterému doufám, že se bude věnovat, tak je taková, že tuší, kde má mít nějaký bod opory, že tady je kloub ve špatném postavení a tohle. Takže tím pádem ty předpoklady jsou tam prostě dobrý, aby ten kluk vydržel dlouho. Což já beru jako strašně důležité. A zase jsme u těch děcek. Určitě. Je třeba ta Giria a potom teďka trenér, kterýho mám teďka, tak vlastně jste mě navedli úplně takový obrácený směr, který vlastně dneska je hrozně populární. A to jsou tady tyhle všechny měřiče, kteří měří jako různé věci a ty člověk trénuje vlastně podle toho a snaží se vlastně naplnit to, co mu tyhle věci říkají. Já, protože jsem fyzik, tak vím, že všechny ty data jsou špatně, ale to není ten problém. Ale ta schopnost naučit se používat to tělo, a ten můj trenér má tady tyhle hodinky, které stály 20 000 a on je používá jako stopky, tak mě tohle přijde, jako, a když vím, co vy dokážete, tak já jsem to v podstatě zahodil
taky, jo, že vlastně já nesleduju už tyhle věci a to mi to sledovalo všechno, jak když pěším všechny ty. A to je to jako, může to být jako zajímavý jako důsledek, ale ta schopnost naučit se poslouchat to tělo a ovládat ho, tak mi přijde jako zásadní. Absolutně. Jo, to je právě, že furt zrcadla, nezrcadla. Je to takové věčné téma u nás tělocvičně. Ano, spousta věcí by se dala dělat jednodušeji, kdybych tam toho člověka pichnul v tom zrcadlu. Určitě. Jo. Zrcadla mají své opodstatnění, rozhodně nejsou špatně. A jednou, až najdu nějaký rozumný místo, tak dám veliký zrcadlo, napíšu na to stupid corner, jo, a budeme tam prostě dávat lidi, kteří chtěli zrcadlo. Tím opakují, zrcadla nezhazují, jo, a mají své opodstatnění, ale já tvrdím to, že prostě pravidelnou prací a pravidelným korigováním ten člověk naučí to tělo cítit. A pozná, jestli to rameno má o 2 cm výš, dál, dozadu, jestli má vystrčenou bradu, centrovanou hlavu. Začne to na sobě cítit. Jo, a tím pádem v podstatě teďka jsem chvilku nedal pozor, už jsem mi tu hlavu vysunul to dopředu, řekl jsem to ano, ale vím, kam se mám postavit. Jo, aby to bylo tak nějak v pohodě, přecítím, že ten svalový tonus by měl být rovnoměrný jako z obou dvou stran. A když to člověk dělá pravidelně, tak ty věci se naučí cítit. Což je prostě podle mě na dosmrti. Jo, to zrcadlo si nemusíš nosit vedle sebe, když tamhle kamošovi pomoct roztlačit auto, nevezmeš si na sebe trhačky, spěračský pás a nepostavíš si vedle sebe zrcadlo, jestli máš rovný záda, že ne? Prostě tam přijdeš a zkusíš to. A ty by se měl cítit, abys prostě byl silný, efektivní a neublížil si. Problém je, že tohle je vlastně práce na jako strašně dlouhou trať a vlastně není to jakoby těžko se to prodá, nebo jako těžko se to vysvětluje podle mě těm lidem, jako jo, že ten pocit jako se nedá, jako já bych hrozně rád jako těm lidem předal ten pocit, jaký je, když najednou to tělo funguje skutečně jako šikovněji, jako než předtím. Jako. A jsme zase u té motivace úplně na začátku. Jo. Já si myslím, že spoustu lidí to chytne, jo, že, ale to zase jako nějaká moje dojmologie, spoustu lidí si myslím, že to chytne, protože najednou cítí pokroky, najednou cítí prostě věci, které předtím necítili, najednou se jim líp běhá, líp se jezdí na kole, líp se plave, jednoduše hraje zase s těma dětma. Jo. Tady s tím hodně souvisí i vlastně to, do jakým, a ještě spousta věcí, které děláš, je postavený na DNS a vlastně na osobnosti profesora Koláře. Ty jsi měl teďka šanci se s ním jako osobně vlastně toho Jirku Procházku dávat dohromady. A jaký na tebe udělal dojem, pan profesor? Ohromnej. Ohromnej. Je to malý člověk, ale velký po všech ostatních stranách. Tam bylo super, že v podstatě jsem tam byl já, Jura a on. Jo. A jenom ty manuální práce, jo, který vlastně s ním dělal, jak si ho prostě povodil, navedl, lehoušce, ty tisícovky prostě nasáhaných lidí, ta práce je o tom, jo, že tam šáhneš, cítíš, jak je tam prostě tonus, jak je tam napětí kůže, vidíš, jestli je tam prokrvení, tohle, to jsou takový ty jako prvotní věmy, pak kam ten kloub může, nemůže a tak, a je to prostě o praxi, kterou on má obrovskou. A víc to má snadné, protože je velice inteligentní, jo, takže to tak docela pomáhá v tomhle a taky bylo hrozně fajn, že normální sdílnej. Jo, že to nebylo, to si nastudujte, to máte vědět, nebo něco takového, řekl mi to uděláš takhle, to uděláš tady, říkám, co tady tohleto, to si postavíš, otočíš, říkám bezvadný, za týden znova, to říkám výborně, já jdu šprtat, abych se zaprsil a jako to se mi líbilo, protože po takhle kapacitou dělat je prostě fantastický. Dá se k němu jako normální člověk, může se k němu nějak dostat? Jako? Já vůbec nevím, já jsem si na něj vzal telefon, ale ještě se mu nepoučit. Dá se dostat a že jo, pokud člověk jako není tady z Brna, tak k tobě se na ty pravidelné lekce dostává jako špatně, ale děláte i takový ty víkendový semináře a tak dál. Na sílu, že jo, asi, potom na kettlebelly klasický a teďka děláte i vlastně to dýchání. To asi je běžná věc, kterou vypisujete, jako jak často takový kurzy probíhají. Většinou tak jednou za půl roku to mám. Jo, že vlastně teďka na podzim zase nějaký kurzy pustíme, tak je to takový jako, není to prostě pro nás priorita, je to
jak to říct, úlitba mimo brněnským. Jo, že se na nás obrací, že tohle, že by jako chtěli, teďka už mi tam jako trčí několik mailů, na který bych měl odpovědět, jo, kdy budou zase nějaký kurzy, vám, že to dodělám třeba zítra, jo, ale je to vlastně úlitba mimo brněnským, protože ti lidi s pravidelnou docházkou jsou pro nás nejdůležitější, protože je prostě vydáme pravidelně. Jo, takže je to o tom, aby prostě lidi chodili cvičit, oni si budujou si ten návyk, že chodí cvičit, budou si tu dobrou závislost na tom pohybu, jsou pravidelně pod dohledem a je to pořád ta nejlevnější forma. Určitě. Tady je tohle jako mi přijde úžasný, tohle je právě ten sociální aspekt té gíry. A to je to, když je nějaký problém ve světě, tak ty lidi vezmeš a někam je dotáhneš. Tohle konkrétně tornádo Lužice, že? A mi přišlo jako spousta věcí hrozně dobrých. Přijde, že právě tady ta komunita a řekněme jako civilně pobraná komunita, že lidi nevíli někam, chceme pomáhat, ale na konkrétní místo naprosto přesně a tak dál. Tak to mi přišlo jako úžasný. Druhá věc, co mi přišlo teda úžasná, je, že když jsme tam pomáhali, tak na poli tam byli vojáci, kteří tam sbírali chudáci polystyren. Chudáci, no, to mi bylo líto. A pak došli za tebou, aby si jim dal nějakou práci, protože nevím, z čeho pochopili, že jsi tam jako, že jsi tam vůdce, jako, takže to by přišlo jako naprosto úžasný. Takže... Já jsem od Chána dostal sušivý overálek, takže to bylo i vlastně, my jsme byli ještě víkend předtím, jsme byli zase na jiném místě, takže taky tam za mnou došel Boris. Mám tady 4 kam mám postavit. Kdyby věděl, že 4, tak vám rád odpovím. Předpokládám, že asi nějaký bagar nebo něco takového. Ale tohle, no. Já to mám snadný v tom, že prostě znám spoustu lidí, takže znám i ty, kteří jsou ochotní pomoct, i ty, kteří potřebují pomoc. A jak jsem říkal na začátku, já tam nemám žádný jako nepovedený lidi, naopak tam mám všechny povedený, takže tím pádem ti lidi jako automaticky nějakým způsobem pomoc chtějí a v podstatě, když se tam jako dá ta možnost, tak se toho prostě chytí. No, takže v podstatě já tam jako funguji jakýsi konektor. Jako mně tohle přijde fakt jako úžasný a vždycky, když člověk čte, že o těch odbojích, ať to je jedno, jestli to jsou náckové nebo komanči, tak vždycky takové skupiny, jako byly Sokoly a tak dál, tak vlastně byly základem tady toho, takže já čekám, až sem někdo vlítne, tak že stačí zavolat, jenom se přihlásit, že ty už budeš nějakou podzemní armádu. Asi. No, což mě jako připomíná, že v momentě, když vypukla vlastně Ukrajina, tak my jsme vybrali snad půl meka v tělocvičně. Jo, že to bylo taky jako velice rychlý, dobrý. Tím se dostáváme k té poslední věci a k poslední osobnosti. A to je Taylor. Mohl bys říct něco o Taylorovi? Pro mě takový pořád těžký, smutný téma. No, pro mě taky, protože to máme nakonec. My jsme to neprobrečili. No. Že mě to mrzí. No. Že takové lidi odcházet nemají. Ty jsi mi dál vole. Hele, se omlouvám. No v podstatě... Jo. Ten Felix naštěstí funguje, on udělal strašně moc jako dobrý práce, on vždycky byl ten fanatik jako v dobrým slova smyslu, vždycky to byl borec, který se umí fantasticky rozhodovat, na místě, rychle, správně, totálně odhodlaný, tam spoustu lidí prostě zachránil život. Je super, že to pokračuje vlastně dál, to, co on udělal. Nevím, jestli budeme schopný o tom to teda říct vlastně celý, jak to bylo, ale přišlo je jako strašně super ten jeho smysl pro humor, který přijde jako úplně zásadní. Já jsem teďka v podstatě strašně blbá věc se stala. Mě chcípl telefon. A já jsem v něm měl 1,5 hodiny jeho mluvený slovo. Kdy on tam byl, do Bachmutu, tam důněla ta artilérie a on mě prostě vykládal, co se děje. Já jsem ho 1,5 hodiny záznam jsem prostě přišel s ním. No, to je právě zajímavý na těch maximálkách, na tom vánočním večírku. Jste mi tam vlastně vzali dozadu a poslouchali jsme to, co on vlastně říkal. A mě překvapilo, jak strašně jiný
pocit má člověk z toho, když to vidí i ve zprávě, televizi nemám, ale kdekoliv, a jak jiný je, když člověk poslouchá člověka, který aspoň trochu jako zná a kolem to bombardování a tak jak najednou je to blízko, jak je to jako jasný. A ty tenkrát taky si vezl tam vesty a takové věci a já tenkrát byl jsem hrozně nadšený, chtěl jsem jako, abys mě vzal sebou, ale pochopil jsem potom, pak jsem byl rád, že to nedopadlo, když jsem viděl, co se fakt jako děje a jak ta realita někdy umí být jako syrová, strašná, jako... To byl brutální výlet, celý to byl brutální výlet, protože já jsem jednak jako se to rozjelo, já jsem si říkal, že musím, takže prvně jsem došel, dal jsem prostě mu peníze a pak vlastně, jako jestli by něco nemohl udělat, on říkal, hele, vypravujeme auta, říkám jasně, takže s Filipem z Ayali jsem si půjčil dodávku, kterou jsem mu rozbil. A no a vlastně on mě nakontaktoval na lidi, ze kterých jako prostě spoustu jsem znal, protože vlastně v podstatě všichni jsme z nějaký té airsoftové komunity, jsou taky po sebe s malýma plastovými kulíčkama. A takže ty jsem vlastně objezdil, zajel jsem si ke tchánům, nabral jsem si tam vlastně od souseda nějaký 50 litrový kanistry, ty jsem si vlastně naplnil naftou, no a někdy ve 3 ráno jsem vlastně vyrážel, vycházela mi ta cesta někdy asi na 9 hodin a ten závěr prostě 7 kilometrů vlastně před hraničním přechodem, tak se stalo to, že paní přede mnou se rozjížděla z vedlejší a pak si to rozmyslela a já jsem zareagoval pozdě. Takže jsem do ní šťouchl. Tak to bylo takový jako... Já jsem v podstatě poprvé jako boural. No, takže pro mě to bylo tohle ještě v takové situaci, ještě v takovýhle prdeli, jsme byli kolik od běloruské hranice, jsme asi 40 km, možná 20, se pamatuju. No a teďka tohle, takže jsme si tam s těma autama odjeli a já jsem začal s paní vykládat a paní začala z toho taková zdrblá, já samozřejmě taky a za chviličku nás to přešlo a ona říká, tady 7 km od nás je ten sklad. Ten muniční sklad, kam prostě Rusáci foukli ty rakety, to tady vybuchlo 3 dny zpátky. Jo, tak ten je odsaď jako 7 kilometrů. 5 kilometrů odsud je stát, který je ve válečném konfliktu. Tam umírají lidi. A my máme nabouraný auta. Takže dobrý. Takže vzali jsme si na sebe kontakty, já jsem ještě paní napsal, jestli všechno v pohodě, ona říká, že čeká na mechanika, ale že dobrý, jak se mám já. A bylo to takový jako hezký setkání. No, a vlastně se stmíváním, protože byl únor, tak se březen začátku března, myslím. Myslím, že hnedka týden jsem to stihl, nevím. Tak vlastně se stmívalo brzo. A jak se stmívalo brzo, tak potřeboval jsem se nějak tam dostat. Auto hučelo, kontrolky svítily skoro všechny a já jsem měl před sebou nějaké 900 km do Brna. Tak jsem vzal kamošovi, říkal, potřebuji něco 100-200 km maximálně, jo, na nějaký přespání, jo, máme borca bezvadný, jezdí husary, tak se s tím tak se seznámíte, to bude všechno v pořádku. Tak tam jsem dostal nejlepší medovinu, kterou jsem kdy pil od toho pána, tak to bylo taky hrozně prima. No a pak jsem vlastně dělal tohle, pak jsem vlastně dělal překladatelku tlumočníci, protože polština mi jde a baví, je to takový jako příjemný jazyk a celkově mám s Polákama jako velice dobrý vztah dlouhodobě. Takže jsem tam dělal nějakou tlumočnici a tam třeba fakt byla situace, kdy oni potřebovali velikánský tahaj s několika teréňákama prostě převést a jako kudýma to mají převést, kudýma přejedou a já jsem zavolal paní na nějaký oficiální úředníci jsem zavolal. Já jsem čekal, že to bude prostě, že mě s tím pošle šípku. Samozřejmě není problém, přepojím vás, zařídíme, uděláme. Jasně, dejte mi prosím vás 2 minutky. Za 2 minutky byl telefon zpátky. Tak, pane, máte přechod tento a tento. Tady bez problému. Tady, když přejedete, tak nepotřebujete vlastně žádnou dálniční známku, vlastně až plásnu do Přemyslu. A takovým způsobem prostě jednání. Všude tam svítili podpora Ukrajině. Je to zajímavé, že jako, když jsou ty těžké věci, tak se začnou teprve ty lidi vybarovat vlastně, kdo je kdo. No. Takže to je asi jediný hezký aspekt tady tyhle věci.
Tak jo, já myslím... To řekl dobře, jo. Aspoň řeknu na závěr, aspoň vtip, které aspoň můžeme vystřihnout. Snad by se mu zasmál, aspoň Taylor. Jak takhle v Moskvě na olympiádě, tam se poprala Fibingerová s Navrátilovou o holící strojek a nakonec vyhrála Fibingerová, protože Navrátilo kopla do koulí. Pořád ti to jde, ty vole. Dík moc.